horské boudě tancuje Kvilda, pracoval v kotelně mladý muž Vilda. Veselou myslí oplýval stále vtípky a legrácky, no a tak dále. Ze všeho nejradši měl ale sásku, sázel se s kýmkoliv o cokoliv. Jednu tu sásku bych měl na ukázku, dál ať už promluví protokoly. Vilda byl známý lyžařský koumes, trénoval pod lesem, měl už tam svou mes. Přesvědčen o svém lyžařském umu, vsadil se s kuchařem u lahve rumu, že taky naučí lyžovat Vaška, stanovil si tak cíl velmi smělý. Možná vám připadá to jako fraška, Vašek byl divočák z domácnělý. Posílil Vilda na výhru šance, zhotovil sněžnice pro Vaška kance. A když měl přes den v kotelně topit, vymýšlel vázání pro uchyt kopit. Za týden na kopec ved Vilda kňoura, liže mu k paznechtům připevnil hned. Nic platná nebyla, kňourovi spoura, proti své vůli byl postrčen vpřed. O kousek níže právě v tu chvíli přijížděl po cestě trabantík bílý. V něm značně lízlí se v sedě v kleče, vraceli myslivci z poslední leče. Vesele smáli se pomezi doušky, že domů nepůjdou, pěli v triu. Stichli tam 100 metrů od staré soušky, mysleli, že už jsou v deliriu. Co se to řídí proti nim z Hamru, Stenmark to nebude, ani Franz Klamrů. Kdo to kdy viděl na týhle trase, na lyžích z kopce jet divoký prase. 101 kilogram hmotnosti kňoura srazil se s trabantem jak tvrdá pěst. Modřiny boule a ve dveřích děura, tak Vašku v poslední skončil se sjest. Vilda se zval kamarády na vepřové hody, soud mu určil 3000 na náhradu škody. Thank you.